Každé 4 roky se na jednom turnaji utká 368 hráčů z 16 zemí. Mistrovství Evropy ve fotbalu. A každé 4 roky se také zúčastní více než 350 milionů fanoušků. Proto je fotbal lidová hra. A proto Sharp spouští FanLabs, celoevropskou studii fotbalových fanoušků. V době, kdy analyzujeme statistiky hráčů, manažerů a klubů, je druhou přirozeností, že studujeme i fanoušky. Věří si Němci více než Italové? Jsou Holanďané hlasitější než Španělé? Jsou Angličané optimističtější než Francouzi? A jaký je vůbec typický fanoušek Černé Hory? V průběhu 2012 budeme sledovat chování fanoušků, abychom mohli nabídnout nový úhel pohledu. Pro spuštění celé záležitosti si udělejte řadu online testů určených k posouzení různých aspektů toho, v čem spočívá být fanouškem. Zjistěte, jakým typem fanouška jste, ten, který skutečně věří, zahřívač lavičky či jiný z 16 typů fanoušků. A pak, jak byste se porovnali s ostatními fanoušky ve vaší zemi nebo ve zbytku Evropy? Budeme pokračovat ve výzkumu v průběhu blížícího se turnaje. Kdo si koupil nejvíce košil s replikami? A kdo co říká na Twitteru? A v průběhu Eura 2012 v Polsku a na Ukrajině budou naše mobilní FanLabs v samém srdci dění. Při každém zápase budeme pomocí našeho biometrického zařízení sledovat živé reakce fanoušků podle mozkových vln, srdečního tepu a hlasové aktivity. Tyto údaje budou proudit, budou mapovat emocionální cestu jednotlivých týmů v průběhu turnaje. Pokud nejste na turnaji, můžete si udělat datový test FanLabs stažením aplikace na svůj mobil. Nebo můžete dokonce vyhrát vstupenky na Euro 2012, pokud budete vybráni k reprezentaci vaší země jako fanoušek zápasu. Všechny tyto výsledky prohlédne náš tým analytiků fanoušků. Experti z různých evropských zemí budou analyzovat údaje ze všech možných perspektiv. Budou pravidelně zveřejňovat zprávy o fanoušcích, náplň debat, sledování našeho stavu mysli a co je důležitější, to stejné u našich protivníků. Vyzkoušejte si své nadšení s FanLabs, kde se oslava setká s inovací. Přináší novou úroveň analýzy fanoušků Eura 2012 a toho, co je zatím.